Zdravím vás z úterka. Přijeli jsme po dvou, třech dnech takové malé dovolené. S klukama jsme vyjeli na Mocachu. Prošli jsme okolo punkevní jeskyní vrchem Macocha. Do Kateřinky jsme nakoukli. Prošli jsme si údolí vlastně Punkvy a zpátky k Slopsko-Šošovským jeskyním. No a vrátili jsme se a dneska jsme měli v rozpisu zkrátka ukončit odběr pilu a končíme a balíme vlastně včelstva, co jsou na pil, což jsou tyhle lanstroty, za váma Bčka plus dvě stanoviště Bček. Právě proto mě zatím pořád ty Bčka zůstávají, protože neustále v nich mám ty pilochyty. Dokdy sbírat pil, jak dlouho sbírat pil, taky jedna z častých otázek. Mělo by se ty 2 až 3 týdny a týden pauza. S tím, že prosím vás je rozhodující, jak veliký nebo spíš jak malý jsou ty otvory. Takže jsou pilochyty, které jsou různě, tam je tuším 5,1, 5,2, neberte mě teď za slovo, nenosím to přesně v hlavě, milimetru. A čím samozřejmě ten otvor bude větší, tím toho ty včely propašují daleko více. Ale nicméně, tady máme pilochyty řádově od 16. tak nějak června, takže tady máme opravdu hluboce měsíc a půl. Dělám to zkrátka naráz, nevysunuje, neotevírám, nezavírám. Měli jsme je vlastně z důvodu maku, obrovské množství pilu z máku, na lípě. Teď tady kvetla slunečnice, je slunečnice. Ale teď opravdu, když to zhrnu, tak během toho května, června, července, jak pilochyty, ano, ne a tak dále. Teď je potřeba je vydělat. Teď na konci července, to znamená na to období, kdy se bude klást a krmit ta zimní generace, tak vlastně na tohle z toho období se mají ty pilochyty vydělávat. Já to většinu mám tak spojený, že odjíždí jeden z praktikantů, který proto jezdí pro ten pil, takže to vyděláváme. Dalším, teď jsem si to fotil, dalším poznatkem, dneska natáčí Laduška, dalším poznatkem, kdy to už vydělat, tak je, prosím vás, že začnou mít zájem samotné včely o ten pil pod těma pilochytama, nebo nad těma pilochytama, no ale ono je to pod těma pilochytama, a začnou to žrát, protože už jim to na vrchu chybí, na vrchu řvou jak prokopnutý, že tam má být prostě víc pilu. Takže to je další signál toho, že je zapotřebí toho nechat a jít do toho pryč. Byť opravdu toto jsou obecné zákonitosti, znám kluky, co berou pil mimo Agátu celý rok, zvládají to na Slovensku a tak dále. Dívejte se, je to na vás. Pojďme k tomu vytáčení včelstev bez mřížky, takže to jsem vám sliboval a proto jsem dneska musel místo Luboše nahnat Ladu. A máme tady ještě praktikanta Vašíka a Vašík donese palivo do dýmáku, jo? To bychom nemuseli tady dlouho vydržet. Tak, dneska napršelo 13 mm, tady máme polosuchý nádstavek, takže de facto nic. No, když to tak zhrnem, tady jsou opravdu polosuchý, tenhle ten má 3-4 kg, žádný zázrak. Tady byly dané spíš mezistěny na prostavění, takže 2 kg. Tady je to už lepší. A tady nás teď zajímá, jestli ta matka šla klást, a ona nejenom, že ta matka nešla klást, ale vidíte, že na světlých plástech toho mají daleko méně, než na těch tmavých plástech. I toho medu. Jo, takže uvidíme, jestli tady vůbec máme matku. Nebyl jsem tady opravdu tak dlouho, jak jsem to nenatáčel. Tak de facto tak dlouho jsem tam nebyl. Tady je dejme tomu 8 kilo. Jo? Tak, teď si tady dáme dýmáček. Dolu nepůjdeme, tam nás to nezajímá. A jenom si vyděláme kopoli. Budeme dávat gabony. Takže tady jsme ošetřili tuším jednou nebo dvakrát, to už taky nevím. Spad se tu nesledoval a pokud prostě neznám vůbec tu nákazovou situaci, tak zkrátka a dobře, tady ju máme, zelená, vyměněná, nová, letošní. Jo. Takže tady se ztratila beruška, že jsme vyměnili. Takže nechávám takhle být. Jo, tady jediný, co udělám, tak tuhle světlou nedostavěnou mezistěnu jim seberu, vidíte, že to je výsledek neoptimalizovaného plodiště. Tam zkrátka je mezistěna nezajímá. Kdo by chtěl,
tak samozřejmě tady starý zásoby necháme. Tohle to byl asi zásobní plást tady. Necháme být. Jsem rád, že budu zimovat na 3, 6, 7. Nebudu to hrnout naplno. Proč? Protože jsem potřebuji vložit potom izolátor. Jo? Takže necháme takhle, dáme dva gabonky. Byť tady, prosím vás, u takovéhoto včelstva by měly být gabonky 3. Takže dostanou 3 gabonky. No, říká se 2 gabonky na 24 plnou včel a nejenom včel plodu. Takže tady si troufnu, dávám teda ty flumy flumetrinový. A tady jsem byl zrovna, když se otočí laduška doprava, tak tady máme 3 včelstva chovný a tam jsem nedělal shodou okolností téměř nic, to se přiznám, a bylo tam napadaný na podložce broučku. Takže jsou zvědavý po gabonu, souše, po gabonu, kolik jich tam spadne. Jo? Tak, co dál? Na zimování. Bez mřížky. Nízké mě nezajímá, něco tam je, nějaký včely, nějaký souše, jestli je jich tam 9, nebo tady, jak v tomto nástavku, 10, úplnej bůřt. Takže nahoru dávám naše hřebenový desítky, teda 9 místo 10, taky zcela v pohodě. Nebyl plot, v žádným nástavku nad mřížkou, takže zkrátka a dobře, výklus. Tady to poslední medobraní a musíme vracet na to samé včelstvo. Že přece jenom matka by mohla být někde na výletě, takže vracíme na to samé včelstvo, což se mně také nelíbí. Jo, to je jedna z věcí, proč se mně to nelíbí. Tak, a jdeme dál. Krmítko teda už prohodíme. Tady jsme, prosím vás, ještě tady vidíte další pohled na ty stropní krmítka. Proč ještědovský krmítka sem tam neberou a podobně, prosím vás. Jakmile to má rovný strop, rovný výko, tak může dojít k tomu, že vlastně přesně ta loučka sedne na to a začali jsme dávat loučky tady pod ty krmítka. Jo? A mnozí z vás se ptají, jak to, že jsou tady krmítka na těch včelstvech, byť zkrátka jsou to včelstva, takže tady vám úplně normálně, tak jak to přednáším, sdělím, že včelstva, které jsou na pilu, na pilové snužce, a objeví se ty 30 vedra a budete mít 2-3 týdny 30 veder a potřebujete sbírat ten pil, tak jim musíte říct, ať letí ven. To znamená, že dostali kvůli odběru pilu, tak tady dostali takovou řidinu, ještě míní jak 1:1, dostali řidinu, aby vůbec dál sbírali pil. Jo, takže oni si to vzali, ano, a možná tady je 20 deka, nalili jsme jim dvakrát 2,5 litru, takže asi je tady někde asi možná kilo cukru. Jo, je to z důvodu toho, že se tady odebíral pil a chtěl jsem, aby ten pil dál nosili. Toto mají za dnešek, za jeden den. Jo, včera se odebíral pil, takže toto je krásný výsledek. Jo, ještě pořád jako tu snužku jedou, ale vidíte, jo, tady je to krásně vidět. Už pěkně vlezou dolů, už to obírají. Jo, takže tohle, když už se objeví v pilochytu, tak to už je znak toho, že už toho máme nechat. Jo? Takže to je krásně tady vidět, úplně nádherně. Tak, za náma to bude sbírat Karol a jdeme dál. Tady jsou krásnější včely, daleko. Tady je, bylo tak kilo, ale tady je pěknej. Tady je 4-5 kilo. Tady může být taky tak, no, tady je tak 3, nepak. Jo, žádný zázrak tady jako to není, i když na to, že vlastně je to ze slunečnice lipa byla vytočená, tak je to jako krásné. No a tady zase kontrola toho, že ta matka sleze dolů, no, nesleze. Přátelé, tady nesleze dolů. Černý plásty proplodovaný, už se tu plodovalo dlouho. Černý plásty, vajíčka, larvičky. Česky řečeno sere mě. Jo? Česky řečeno. Takže budeme to řešit. A budeme to muset řešit tak, že tady budeme muset nacházet ty souše.
například tyhle dvě. Tady budeme muset vydělat ekopoli a prázdný kyblík na ně chybí. Tak, tady si vyděláme nějakou tu souš tmavou. Tady máme polosuchou, krásnou. Tak, tu si vezmeme taky domů rovnou do tavidla. Mezi stěnu, taky krásně nevystavenou, perfektní. No. Ono, víte, hodně jsem se nad tím zamýšlel, jak kdo včelaří a podobně a jaká metodika. Ještě jsem se díval taky někde na YouTube a je to, prosím vás, všecko hlavně o snužkových podmínkách. Podej gabony. Je to hlavně o snužkových podmínkách. Ty metodiky, když se to udrží nevyrojený, když se to udrží s nějakým přiměřeným množstvím, jako kdyby ošetřování nebo zásahu, jo, prostě já si třeba nemůžu dovolit jako tam neustále chodit, mít třeba 150 včelstev, jo, s kraňkou, která prostě potřebuje protirové opatření ve formě bohaté stavby, jo, tak prostě si to nemůžu dovolit. Ale neviděl bych to v té technologii. Teď zpátky musíme vydělat. Vrátit tady tyhle lodový do prostředka a ty zásobní budeme předělávat vlastně do těch nástavků. Tady už je dobrý tak ve dvou včelařit. To se mně nelíbí. Jdeme nahoru, Vašku. Jo, to se mně nelíbí ve dvou včelařit. Jo, to se mně hluboce nelíbí. Tak, tady vracíme ty dva. Tady budeme dávat tenhle zásobní ještě. Tak, tady z téhle strany zásobní. No, dejme tomu 15 kilo by tady mohli mít. Jo, když to tak vezmem. Tak, musíme jít ještě víc dolů. No tak tohle je nezjistěný, ne. Tohle je pro mě teda hrůza, tahle přebíračka. Jo, dá se tomu předejít tím, že budete mít neustále světlé dílo v tom prvním nástavku, tak jak se ho teď snažím takhle umístit. Neustále světlé dílo, tenhle ten už je, ne, tento je ještě s medem. No, takže ještě poslední prohodíme. Jo, takže prohodíme a máme to. Takže ty dva plodové jsme tu nechali. Každé včelstvo jiné. No a vidíte tady ještě jednu věc. Vidíte, že tyhle se tady ani matka neoplodnila. Ani se mu tady nestihl vyměnit. No tak jsem včelstvo zrušil. Dál se ptáte, matky, touhle dobou, to už absolutně. Jako to absolutně ne. Protože dneska jsme zrušili, u těch Bček jsme zrušili dva a tady u Lanstrotu třetí. Teďka, když najdu včelstvo bez matky, no tak ho prostě zruším. Tam prostě už chybí celá generace těch pečovatelek, co se teď mají o to starat a tak dále. Tak už nic nezachraňuji. Vůbec nic. A když bych teda byl nucen, protože mám málo včelstev a tak dále, něco zachraňovat, no tak nechám teda rozklast, ale ještě jim od jiných včelstev budu pomáhat plodovými plásty. Vždycky seberu jeden plodový plást, oklepu ho třeba, nebo se podívám, že tam teda není matka, přidám ho takový vybíhající. Jde si s tím hrát, jo. Ale jak kdo chce. No, myslím si, že jo, tady by mohlo být tak těch 15 kilo. Jo. Víc tu není. Tak a uděláme aspoň ještě jedny. Jedny jsme měli s plodem tam, jedny jsme měli s plodem. S plodem. Bez problémů. Tak. Latěčky pak tam budeme vracet, až budeme krmit. Tak, no a tady je prd. Tady vám můžu říct, že je takový prd, že to budeme oklepávat. Takže tady je prd. Tady je druhý prd. Jako berte to tak, pokud mají ty včely pilochyty a nanosili opravdu skoro nějaký kilo, oddělej ten nástavek taky ještě bokem, tak zkrátka tady je dejme tomu 4 až 5 a tady je 5 až 6. No, tak tyhle mají 10 kilo. Je to hezky od spoda, jsou seriózní, mají to hezky zavíčkovaný, v
prostředku. Jo, takže parádička. Ty dva oklepneme. Vyděláme zase z toho tady nějakou tu protivázní ochranu. Mezistěný. Vůbec se jich ani nedotkli. Žádná velká snůška nebyla, abych zkrátka šli do těch mezistěn. Tady je slunečnice. Takže tento si vezmeme nahoru. Tady je to taky, vidíte to. Jak to stahují. Jsme tu pozdě. To je krásně vidět, jak tady už stahují vlastně z těch medníků. To začali od zhora vysušovat. Tady jsem pozdě. Tady už to včelstvo netáhne směrem do úlu, ale směrem do plodiště. Takže už to stahují, dobíhá tady zbytky plodu. Jo, snůška 0,0 nic. Jo, tady jsou ještě poslední tři buněčky. Jo, takže to oklepnu. Jo, pak si to hodíme navrch někde nad výklus. Hej, tyhle plásty. Jo. Tak a teď budeme potřebovat. Tady už je otevřený plod hezky. Ale budeme potřebovat ty souše veliký, co jsme si připravili jich pár. Tak, tady je zakladeno, ale že by se tady teda kladlo, no, dvojitá V22, pojďme ju najít a pojďme ju vyměnit. Už se nám dneska jedna nepodařila najít na výměnu. Pojďme ju vyměnit. No, pokud ho nenajdu teď, tak samozřejmě bude to popsané. Je to popsané, tak se to vymění později. No, ale člověka by to teď potěšilo, že to vymění teďka včílka. Že tato zabalila. Tato vyloženě zabalila, tady doplodovává. No a nic nového pod sluncem, když to má napsaný, že je to kráva na vyměnění. Takže... No a tím pádem si ji nechám na pár plástech, že jo? Necháme si na pár plástech. Tyto tři, čtyři plásty, nebudeme dokládat. Pokud nenajdeme matku, tak si to necháme malé. Jo, vždycky to tak dělám, kdykoliv je matka nenalezená, tak zkrátka se to nechává na malém prostoru, aby se tam znova dobře hledala ta matka. Klade tu koncentrovaně, ale velmi málo. Takže tady krásně vidíte, že je něco za něco. Odběr pilu, hold stojí, zase to, že za normálních okolností zbytek čelstev tady na zahradě už je stažen a krásně krmen a krásně valí a krásně zakládá zimní generaci. A tady zkrátka to bylo na úkor toho pilu. Takže tady se taky krásně klade, proto to nechci dávat do medníku. To by z toho neodešly ty včely. No ale prostě dáme dva gabony a tím to končí. Jako víc tady nevymyslíme. Ty gabony mezi plot, mezi otevřený plot a já říkám třetina. Jo, nedávat je ke krajům, kde už to teplotně nemusí vyjít, nemusí to dostačovat. Jo, takže takhle. No a budeme sem dávat bez prázdného nástavku, budeme dávat výklus přímo na ně. Jo, nebudou mít komoru, že ji nepotřebují vůbec. Až ta matka, kdyby se rozkládá, dá se komora přidat. Takže to je jedna věc. Tak a ještě předtím si ukážeme to, co se dělá s těma nástavkama, ve kterých je 0,0 prd. No, tak ty se zkrátka dobře vyklepou, ještě stůj pro druhej, vydrž. Tak ty se zkrátka dobře, většinou takhle je dobré dát rozpiráček. Jo, ať to nevypadává a je to. Jo, a hned za dveře a je to vyřízené. Takže tady máme výklus, nenajítá matka, poznačeno, slabší, moc zásob v prvním nástavku,
jo, není co řešit a půjdou na výměnu. Takže tady máte názornou ukázku, jakým způsobem zazimovávám opravdu slabší, není to pěkný, protože dali několik kilogramů pilu, nedokážu říct kolik, jo, to opravdu nedokážu, ale bude to řádově 2, 3, 4, 5 kilo, jako ze včelstva, na úkor toho, v jakém jsou stavu, že se nestihli vyměnit třeba matky, protože se sem moc nechodí, jo, na úkor, bych řekl, i medu, protože pokud nosí pil, no tak holt zkrátka nenosí tolik nektaru, jo. Takže tolik k stahování medníků u včelstev, která jsou bez mřížky. A nyní tak nějak mě napadlo, pojďme se podívat na to, jak jsme zazimovali ty včelstva, ty 24 a 34, tady, co jsme měli na firmě.